Zdravím, dneska už z Minecraftu a dneska tady mám začátek úplně totálně nový miniserie ze Fruit Prisonu. Nebo z Fruit Prisonu, to taky divný sklování. Nicméně, dneska tady máme novou sérii skutečně z novýho Prisonu po dlouhý době, protože já jsem poslední Prison fakt natáčel před hodně dlouhou dobou, dobrý 1-2 roky zpátky si myslím. Nicméně po téhletý době já jsem teďko dostal strašnou chuť si zahrát Prison. Protože jsme o tom mluvili nějak na streamu na Twitchi a zároveň jsme o tom ještě mluvili s Martinem a on mi poručil, nebo my jsme společně našli ten server, který se jmenuje Fruit Prison. Ten prison je spojený právě s ovocem a podobně, tady jsou tady různý ovoce všude možně a takhle, ale o to nejde. Ten prison je hlavně o tom, že to je i zároveň jakoby vesmírný prison a má to svůj vlastní tech chipek, co který vypadá úplně totálně luxusně, fakt se mi to strašně líbí. Máte to dělat tím stylem, že máte prostě samozřejmě, pokud nevíte, o čem je Prison, já vám to krásně vysvětlím. Prison je o tom, že máte prostě na serveru takovýhle miny. Ty miny vy v podstatě musíte právě minovat všechno možný, právě ty bloky, které tady máte, potom se vám to prostě zvyšujou ty bloky, zlepšujou se a podobně, tak prostě vy minujete bloky a potom ty bloky, které právě takhle vyminujete, tak právě jdete za tím cápkem a jdete to prodat. Za to získáte coiny, jenže vy tady tohleto prodávání máte úplně totálně luxusně nakustomizovaný. Čuž na to. Právě tlačítka na tom kliknete a teďko si můžete vybrat, jestli chcete ano nebo ne, takže dáme ano a na to má kliknete a měl by to normálně prodat. A prodal to. $64. Paráda, máme $64 dáme tečko. Tak, takže takhle se v podstatě tady prodávají věci, to je opravdu superový způsob úplně nakustomizovaný. Nicméně, ten server má teda spoustu planet, jak jsem říkal, je to teda s vesmírem spojený, máte tady různý planety a na ty planety se dostáváte pomocí takových právě citronových plavidel, který se jmenují právě Lemon něco teďko osobně, Lemon Pody, jo, Lemon Pody. Takhle to vypadá, máte takovýhle v podstatě raketomet. Takovouhle raketu máte a touhletou raketou se můžete dostávat na jiný planety. Je to opravdu superový, i když teda na ty různý planety, což se můžete dostávat podle toho, jako jaký máte level, že jo, a podobně. Já mám momentálně level 1, pokud se nemýlim. A v podstatě, když budeme chtít rád rank up nebo level up, dáme level up. A tak vám tady vyskočí v podstatě nějaký ty věci, které vlastně potřebujete na ten level up. Vy potřebujete na začátek to, že musíte mít 2000 coinů. Momentálně já se teďko na začátek, když se připojíte by the way na ten server, tak se objevíte v jedné takové zóně tutoriálový. Já jsem to tam natáčel, ale bohužel se mi podělalo video, takže musím to teďko natáčet odsuť. Což je taková ta základní planeta, kde potom budete jakoby všichni, jo. Takže v podstatě potřebujete právě takhle tohleto, 2000 na další level up, potom potřebujete zabít bosse, ano, máte tady bosse, na každý planetě máte jednoho bosse. A ty boss fighty vypadají fakt luxusně, fakt vám řeknu, fakt luxusně vypadají a doufám, že se dneska k nějakému tomu bossovi dostaneme až ho uvidíte. No, dál tady potom ještě potřebujete jednu věc, a to je finální věc, že si musíte upgradenout engine, nebo je váš motor právě tady v tom Lemon Podu si musíte upgradeovat. Když do toho vlezem, tak se vám tady ukáže, že můžete teda go, že můžete teda cestovat, anebo se můžete dostat tady zpátky ještě na tu základní planetu. Tady jsem v podstatě začínal já, vám i ukážu v podstatě, jak to tam vypadá, takový ten základ, že jo, ta tutoriálová zóna, čiž na to tam momentálně cestujeme, nás to tam portne a jsme tady. Tady v podstatě je tutoriálová zóna, ok, tady někdo vyhodil meč, tak to si vezmeme, starter gear, paráda. v podstatě tohle je tutoriálová zóna a za chviličku vám ukážu, co a jak tady všechno je, ukážu vám i toho bosse, protože v té nové zóně mu tady zatím nevím, kde ten boss je, takže asi tak. No a ještě předtím lidi, chtěl bych vám říct, že touto sérii bych chtěl vydávat minimálně jednou nebo dvakrát do týdne. Tahleta série z Prisonu bude podle mě superová, protože jak už vidíte za mnou, máte tady resource pack úplně totálně customizovaný, který vypadá prostě superově a ty kráso, hrozně se na to těším a všechno možný. A jo, to za mnou je hoverboard, by the way, to tady taky máte. Čuž já to jedu, mám jeden v ruce. Každý ho má na začátku, takže super je to. Takže asi tak, lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like. Pokud chcete podpořit tu sérii tím, že vyhodíte like, když tady bude 800 lajků, tak to krásně podpoříte. Budu moc rád, když tady těch 800 lajků bude a další díl vyjde co nejdřív, takže určitě, když těch 800 lajků tady bude, tak to bude hned co bydup. Takže asi tak.
Teď vám teda vysvětlím ještě teda něco s tím bosem. Tady v té tutoriálové zóně v podstatě máte bose hned tady za rohem. V té další zóně já právě zatím ještě nevím, kde ten boss je, což je celkem jako i problémík, ale bohužel co se dá dělat. Nicméně, bose máte takovouhle, jo, zároveň tady se vám spavnou takhle čestky, jo, což je jaký suprový, takže si to rovnou vezmem, že jo. Tady v podstatě máte bose, hned vám ukážu, jak vypadá, ty krásy, takovejhle vypadá. A on je hrozně dobře nakustomizovaný, má různý waveky a různý jiný útoky, což je prostě suprový. A jako fakt zírám, jak si s tím vyhráli. Nebudem si s ním teďko dávat ten boss fight, to nechám hezky na vás, každý si to projděte sami. Nicméně, tady bychom teda mohli zavít možná kravičku, aby nám dala třeba nějaký jídlo třeba, spadne z ní, nice, díky. Protože já už jsem teďko všechno jídlo teďko tady jako snět, což je teda pěkně jako na prd, takže musíme tady zabít nějaký krávy, díky moc. Vydali zabiják krav, můžete ještě tak napsat, dělám si legraci. Tak, díky, ještě, dej mi další jídlo, tak ne, tak s tím se spadlo, co tady máme z čestky. O, gear nějakej, paráda. No, takže tak, takže máte jednu takovou ještě volnou zónu, kde můžete si právě sbírat nějaký různý věci a podobně. Fakt to je propracovaný, fakt se mi to tady hrozně líbí. No ale nicméně, teďko už dost toho kecání o této startovní zóně. Teďko v této startovní zóně už nebudem, půjdeme mu teďko do té další zóny a já vám ukážu, jak to tam celkově vypadá. Takže jdeme mu tady sem, tady si dáme next, kliknem a počkej, tohle engine needed level 2, takže potřebujeme tady do té naší první planety, té základní, do které prostě, v které já už momentálně teďko jsem. Tady v této základní planetě je suprový to, že tady máte dokonce i cely. Že v podstatě, pokud si pamatujete, tak v různých priznech máte třeba různý bloky, kde si můžete stavět, jmenuje se to ploty. A tady v tomhleto, v tomhletom priznu máte cely. Prostě jako kdybyste byli ve vězení, tak tady máte cely. A ty cely vypadají opravdu suprově. Tady v podstatě cel area, máte tady spoustu těch cel, což je fakt parádní. A každá ta cela stojí, myslím, že 200 na den, pokud se nemýlím. 200 na den. Takže v podstatě vy si to musíte takhle předplatit, pokud tu celu nechcete právě přijít. Což mi přijde taky originální a je to celkem podle mě takhle fajn, takže určitě já si potom nějakou celu takhle koupím, ještě nevím kdy, dneska určitě asi ne, dneska si tady koukáme co a jak tady všechno máme, ale příště si třeba potom když tak koupíme, nicméně koukám co to tady teďko je, nevím vůbec co to tady tohoto sakra je, to jsem ani předtím neviděl, zajímavý, no. Toto ale teďko řešit už nebudem, jdeme se kouknout rychle rovnou dál. Zároveň teda bychom mohli i dneska nazbírat možná těch 2000 dolarů bychom možná mohli nazbírat a mohli bychom si třeba právě upgradenout ten náš engine. Koukám, že this direction, tady máme teda miny, máme tam ty lemon pody, spawn exit a market. Máme právě i tady takový market, který v podstatě díky tady těm Starcoin partům, co teďku vám držím v ruce, tak v podstatě díky nim si můžete právě upgradeovat zase nějaký další věci, což tady u toho utíjeli, u té piggy farmičky, nebo ne, toto je jaká, tohle mě přijde, kdyby bylo něco v bance, nějaká banka, ty kráso, že tady máte nějakou banku, úplně já to koukám, ty kráso, jak svině, jo, tady si můžete asi ukládat prachy, předpokládám, že třeba možná tady máte i nějaký PVPčko, kde vás můžou lidi zabít. Hej, vůbec nevím. Hele, tady máte teda takovýhle upgrade, Commissionary Shop se to jmenuje. A vy si tady můžete v podstatě upgradeovat jakoby podle mě upgrading, jako tady unbreaking, že jo, a podobně. Že si podle mě můžete upgradeovat jakoby vaše různé věci, ale zatím jsem se v tom jakoby moc nějak nehrabal, takže nebudu zatím o tom jako moc nic moc říkat, jo, já jsem tady byl jako jenom chviličku, že jo. Tady máte mechanika, u kterého si můžete upgradeovat váš ten storage, což je tamhle, anebo engine. Engine teda stojí 2000 dolarů momentálně, což mu tady teďko nemůžeme upgradeovat. No a v podstatě je pár super, že tady, když prostě máte spoustu věcí u sebe a chcete to někam dát, tak můžete přijít k tomu lemon podu, podržíte shift, pravý tlačítko a otevře se vám prostě storage. Vaše místo, kam si můžete dávat věci, což je prostě parádní. No. Tak a teďko v podstatě tady ta zóna nabízí to, že v podstatě zase samozřejmě můžete někam jít, což je jaký super, ale můžete zase samozřejmě zase zabít toho bossa, že já mám tady, abych se přiznal, tak nevím vůbec kam bych měl jít, abych toho bossa našel, takže bohužel toho bossa asi mám tady dneska mlátit tej nebudem, toho když tak zabijeme někdy příště, až ho někde třeba najdu a třeba bychom hned na začátek příštího videjka mohli toho bossa zabít, to si myslím, že by mohlo být fajnový.
No, nicméně, já bych ale teďka měl jít asi teďka minovat, protože přece jenom potřebujeme další peníze. Nebo další peníze. Potřebujeme ty 2000 právě těch dolarů, aby jsme právě se mohli upgradeovat engine. To za prvé. A hlavně potřebujeme taky samozřejmě nějaký prachy, aby jsme si taky koupili tu celu, že jo? To by bylo celkem fajn, kdyby jsme už konečně nějaký ty prachy měli. Nicméně, to bych vám mohl říct, na začátek videjka jste tam měli IPinu tohohle serveru. Možná jsem to měl říct možná dřív, nevím. Nicméně byl docela, když na tohoto serveru budete hrát se mnou, kde v podstatě, aby jsme tady prostě vytvořili nějakou pořádnou komunitu, protože co tak koukám, tak ten server na to, jak je prostě luxusní, jak tady máte superové věci, tak tady moc lidí fakt nehraje. Čušte na to, hraju tady sám. Je to fakt divný, nicméně budu moc rád, když tady přijde ten server, je to na 1.13.2, ten server, takže připojte se, budeme tady hrát spolu, je to teda pro originální Minecraft, jo, je to pro originální Minecraft, bohužel, není to pro neofika, ale tak to se ani nedivte, jo, prostě je to jak na každém serveru skoro, teďko poslední dobou. Takže tak, jo, budu moc rád teda, že přijdete a asi tak, ty krásové, hele, mně se ten server hrozně líbí, připomíná mi to prostě starý časy, kdy já jsem prostě chodil furt na Prizny a hrál jsem Prison. Takže dost se těším, pokud tu sérii pořádně rozjedem, ty krásy. Taková letní série by to možná v podstatě mohla být, když máme teďko za chviličku léto, že jo. To by bylo fajn, ty krásy. Hele, kolik to máme u sebe? Docela dost, takže za chviličku to půjdeme prodat. Uvidíme, kolik budeme mít, ty krásy, peněz. A třeba bychom možná za to mohli i něco koupit. Jo, to vám taky ukážu, kde máte dokonce i customizovaný ovoce, nebo prostě jídlo, co který si můžete kupovat, což je prostě taky parádní. Že vy si tady prostě můžete nakoupit jídlo a pak ho třeba jako normálně jíst, ale že ho máte úplně customizovaný, že vypadá úplně jinak, máte díky tomu resource packu. Je to fakt parádní, jak to takhle jako vypadá. Nečekal jsem, že takovýhle prison někdy najdu, ty kráso. Díky bohu, že se tak stalo. Takže asi tak, hele, já tady domajnuju teda jedno to pole a hele, jdeme to teda schválně prodat, uvidíme, kolik dostaneme peněz. Jsem se takovým jakože zvědavý a napjatý, takže šup, prodej to, díky. On teďka začne, jo, prodal to 322, ty kráso. OK, máme 322 dolarů, 258 dolarů jsme získali za to jedno patro. To je docela dost, abych se přiznal. Ještě takhle asi to, já nevím, dobrých 8krát a budeme mít možná dostatek peněz. Jako, jo, bude to chviličku asi trvat, no, ale tak hold, s tím se musí počítat, že jo. Jinak nevím, jak to teda vypadá na jiných planetách, ale co jsem teda tak viděl nějaký obrázky, tak jsem teda viděl, že prej na těch jiných planetách teda samozřejmě máte jiný tady miny, že máte tady třeba místo tohohle koblu, toho stonu a podobně koulu a tak tam třeba máte i jiný věci, jako já nevím, irony a takový, tak prostě je to samozřejmě zase lepší, když budete prostě na dalším světě, tak z toho budete dostávat víc peněz. Taková ta klasika, že jo? Takže teď všechno prodáme, díky, prodej to, máme 475 to, dolarů, což je paráda. Jenom bych chtěl teď vidět, kde máme toho cápka, který nám může prodávat to jídlo. To by mi se, tady máme cápka, co nám může prodávat jídlo, takže půjdeme sem. Čušte na něj, tady máme Cosmic Cuisine, což je nějaký šef. Tak, a jestli můžete kupovat Cosmic Cookie, Meteor Melon, Singularity Space Bar, tady nějaký bramburky nebo co to je, ale co nejvíc mě nadchlo, je tady ten podělaný, podělaná pečínka nějaký, co to je, roast, dwarf roast, nevím, co to sakra může být. No nicméně nějaký krocan, asi to vypadá jako krocan, takže budeme tomu říkat, že to je krocan, že si můžete koupit za 600 dolarů, si můžete koupit krocana upečenýho. Je to fakt divný. A abyste neříkali, že to fakt nefunguje. Teď jsem si koupil tenhle ten meloun. Čučťány. Prostě... What? Si můžete koupit takovýhle customizovaný meloun. Je to fakt parádní, lidi. Fakt jako hrozně se mi tohoto líbí. No, a ještě abych vám ukázal, aby jsme furt taky nejenom nemajnovali, že jo. Tak vám chci ukázat, že tady potom můžete mít customizovaný armory. Jako třeba tady tohle, že můžete mít takovýhle helmy.
Nevím, co je vůbec tohle, to se přiznám, že nevím, ale takovýhle helmy, ty si myslím, že musíte kupovat za reální prachy, bohužel, tady vidíte lomeno store, ale kouknu se taky na to a do příště se na to kouknem a třeba, že bych měl už na sobě nějakou takovouhle věc, protože já si to určitě budu chtít koupit do dalšího dílu, takže určitě uvidíte, jak to vypadá. No, taky chci právě, že když teda momentálně teda, nechci tady momentálně celý videjko jenom minovat, chci se jít kouknout na toho bose. Jo, vím, že nemám teda jako ty peníze, měli bychom nějak jako minovat ty prachy, ale spíš jdu se kouknout na toho bose, protože já chci fakt vidět, jak ten boss tady v této zóně vypadá. Jenom teda je celkem velký problém to, že toho bose tady teda momentálně musíme najít. A já vůbec nevím totálně, kde jako ho můžeme najít. To je asi největší problém. Možná tamhle ty krásy to vypadá. Počkej, já se schválně kouknu sem. Tady máme teda nějakou teda zónu. O, diamant máme. Vaše jsme dostali diamant. Take time, explore each planet. Pane mi to ukázalo něco, že to, že OK. Tamhle co je ty kráso. Prej každá planeta má něco svého originálního. Takže se na to hodně zvědavej. Já se akorát musím najíst. A ještě bych vám mohl říct, že v podstatě tady ten prison v podstatě nabízí i to, že vy nemusíte jenom minovat, vy můžete dokonce i chytat ryby, což je parádní, protože z toho máte taky prostě prachy. Čušte na to, vy v podstatě tady na féra prostě si jdete tady rybařit a ty ryby prostě potom prodáte, což je prostě parádní. Počkej, já takhle šup, hodím to tam, počkám si, jestli náhodou třeba nějaká rybka ke mně nepřiběhne, nepřileze. Abych si ji třeba chytil, prosím, třeba nějaká, halo, je vždycky nejhorší, abych takhle přemluvil nějaké ryby, aby ke mně šly, že jo. No tak, prosím, nějaká rybička, halo, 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 pej asi nic, no tak si evidentně rybařovat, asi rybařit nebudeme. Já to chvíli zkusím ještě tady, třeba to bude fungovat spíš tady, je to možné, že to tam to bylo nějaký bugnutý, mi spíš přišlo. Takže tady to vypadá jako celkem fajn, ty kráso. Počkáme se, až ta ryba k nám nějaká teda připlave. Doufám, že nějaká ryba připlave. Prosím, prosím, prosím. Zatím teda nevidím nikoho, že by tady jako ke mně plaval. Já na to mám prostě smůlu, ty kráso. Hele, už nějaká jde. Už nějaká jde. Tak pojď, paráda. Máme rybičku, máme raw salmon. Tak, paráda. Konečně máme nějakou rybu. A co to tady teda vidím? Tady máme něco... What? Hall of Fame, highest ranked supporters, aha, to je síň slávy v podstatě. No a co máme tady? Tohle vypadá jak nějaký komplex, ty kráso. Což vypadá docela zajímavě, tady jsem teda osobně ještě vůbec jako nebyl, takže se jdeme kouknout schválně, jestli tady něco bude. Rovnou si radši vezmu meč, kdyby náhodou, že jo? OK, tady máme ten hoverboard, jeden z těch, který si myslím můžete koupit, pokud se nemýlim. Určitě si nějaký potom vezmu. Jsem na to celkem zvědavý právě, jak budou vypadat, že jo? Tady teda jako zatím teda nevidím nic, že by tady jako takhle nějak extra jako bylo novýho, nebo novýho, že by tady jako něco bylo v těch místnostech. Jsem třeba čekal, že by tady mohly být nějaký ty čestky, víte co? By bylo celkem fajnový, kdybyste tady měli prostě čestky s lootem. S nějakým random lootem úplně totálně. A tamhle nějaká, co to tamhle je dole, něco se slizu? Tak vážně, co tam mi dole ze slizu, že já tam momentálně se tam, počkej, tady máme východ, tak východem půjdeme. Jdeme se schválně kouknout na ten sliz, nebo tam jestli tam bude ten boss. Hej, co to je? What? Lidi, co to je? Pojď sem, kámo. Pojď sem. Kámo, co to? What? To jsou jak nějaký mimozemšťani, ty kráso. Můžu si vzít ten meloun? Nemůžu, škoda. A tadyhle ten sliz, to je jako co sakra. Ten slime. O cože tady bude ten boss? Kámo, o cože tady bude? Já ti říkám, že tady prostě bude. A pokud tady ten boss bude, tak na féra prostě půjdeme ho zabít. Pokud to teda ještě stíháme v tomto videu, já si myslím, že by si to úplně v pohodě měli stíhat. Wow. Planet jedna boss. Fakt, že jo? To má boss? Wow, takže on mě takhle bude odhazovat, jo? Pojď sem, kámo, pojď sem. Takže, OK, ten alien vypadá daleko víc v pohodě.
Ten boss, kterýho jsem bojoval s ním předtím, tak byl daleko těžší, abych se přiznal. Tykrát jsem tady úplně mění stěny na slis, to je docela zajímavý. Pojď, už je skoro po něm. Ještě kousek! Yes! Máme ho! Ale mám teda poison, no. Oho, co jsme to dostali? Kadet. Wow! Takže my v podstatě, když toho bose zabijeme, tak za něj dostaneme novej pickaxe. Mám nej Unbreaking 2, paráda. A tak speed 21,2. Ok, já mám to stejně úplně stejný, no, tak nevadí, tak vezmu si kadeta. Paráda, takže porazili jsme v podstatě bose. Tady na tomhletom levelu, nebo na tomhletom, na té planetě. A v podstatě my bychom měli mít teda už, když dáme lomeno, když dáme level up, tak ano, splnili jsme první kritérium pro to, aby jsme mohli jít do další zóny. Máme boss číslo 1, takže paráda. Ještě teda potřebujeme engine a potřebujeme ještě prachy. To ještě bude na dlouho. Takže asi tak, lidi, já myslím, že tady bychom mohli krásně ukončit. Udělali jsme nějaký menší progres. Do příště já seženu prachy, aby jsme měli teda ten engine a aby jsme měli ty prachy na další postup. Jo, divný zvuk. No takže tak, doufám, že se vám velký líbilo, pokud jste like a doufám, že se těšíte na novou miniserii z nového Priznu. Takže tak, mějte se a zatím čus.